Ahoj. Já jsem vám chtěla strašně moc poděkovat za celý spolek Bez nejvěrnější přítel, za tuhletu částku, kterou se prozatím podařilo vybrat na výstavbu našeho psího azylu. A taky jsme vám chtěli ukázat, proč to vlastně děláme a že to má smysl. Tak co? Anko, pomoc! Hlavu! Otem! Pam! Niko! Nikdy neskončí! Thank you.
Ty jsi šikla! Ty jsi Vašíka zachránil! Oj. A takhle, Polárka, vítáte tu do Čapku. No ta se tam musela být asi dobře, že na tebe nezapomněla. Ty prase jedno! Já tě budem majt! Riky! Riky! Ty vypadáš do bytku!